Jo, postahujete taky Johanku, jako já? Tak dobře, protáhněte se. Protáhnout a zase si lehnout, ne? To bude další etapa. Sednout a koukat. Já to na vás vidím. Že si lebedíte ve sluníčku. Podzimním, pozdním sluníčku. Koukej, Hanko, jak číči se mají. Za nima sedí tamhle kosák. Ale ne, oni jsou tak dobře napapaný, že ho nechají bejt. Užívají si. Ňam, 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 to bylo, veď? Co si dostala tady? Ha, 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 číči se mají. Tady na farmě, nemusí ani nic pracovat. A sem tam tu myši chytit, nevadí. Času mají dost na polehávání.